Takže čau lidičky, já vás vítám u slibovaného, jak si vytvořit rychlý 3D text v jiném programu, což je v jiném programu od společnosti magic.com. Stáhnete si vlastně, vlezete si na oficiální stránky a stáhnete si vodní Xera 3D Maker 7. Dneska se na to podíváme, jak tento program vlastně funguje i jak se s ním zachází. Co se tam dá přidat, jaký pozadí, jak se změní zhruba v rychlovce, nebudu to všechno zase samozřejmě rozebírat, jak se změní pozadí za textem, před textem, jak se roztahuje text do 3D rozměru a tak dál. Snad to zase nepokadím. Když si budete chtít na oficiálních stránkách stáhnout a vyzkoušet tento program, tak je na 7 dnů, anebo na 30 dní jako trial verze, ale klasicky bez klíče, který vám vlastně teďka, jo, to bych vám mohl ukázat, zavři se, nechci, bez klíče to máte 7 dní, proto tady asi Maker 7, nebo já nevím. Já teď stahuju do svého počítače ten move. To se dozvíte později. A jinak, abych nebyl hulvat, tak za mikrofonem je kdo? Samozřejmě, ano, jsem to já, Maser.cz. Tak, tady můžete vidět, anebo pokud si koupíte, myslím, že za 29, asi 30 euro je tento program. Můžete tento program vlastně použít jak na tady, má, tady, jak jsem říkal, že zdarma na 30 dní. Na svá intra, nějak si to doupravit, pokud si nechcete zbabrat s nějakým textem rychle někde. Ale to vás to hodí sem, tak se musíte zaregistrovat. A to teď já dělat nebudu. Takže se jdeme podívat, co tento program vlastně umí. Samozřejmě, že my se můžete přímo uploadovat na YouTube, jak je to klasicky. Takže můžete s ním otáčet vlevo, vpravo, nahoru, dolů a tak dál. Můžete si přehrát sekvenci kaskádovou. Takhle vlastně je to teoreticky. Můžete si zvolit, z které strany to vlastně půjde. Jo, to by bylo pro začátek. Tady máte samozřejmě barvu. Jak to klasicky bývá, pak je, že by mělo jít obrys. Sakra, kde je to? Vy máte to roztahování, služení textu. Ale já to tu nehledám. Jo, tak, abyste to viděli. Tak já začnu ještě jednou. Můžete si vybrat třeba obrázek. Nebo přímo jenom text, nebo text a obrázek do toho. Takhle by to mělo sakra otočit. A tloušťka by měla textu, to nechcem. Můžete ho samozřejmě i posouvat. Pozadí za tímto obrázkem se dá tak si prostě přesunout, přebarvit. Jo, já to radši takhle změním. Vlastně jak s tím budu mít problémy. Tak. Triangle. To víte, co je, ne? To musím vysvětlovat. Ale nechápu, proč mi nejde textura. Proč mi nejde, nechci. Takhle, nahrajeme texturu. Dáme si tam třeba toto. Jo. A, už to mám. Takže, abyste to viděli, dá se to takhle rozšiřovat, že dáte ke kraji, jak nahoru, tak dolů.
Jo. A máte z toho, můžete to i pootočit. Mezerníkem si to zarovnáte třeba do svého středu. Což je jenom rychlovka a rychlý návod na to. Tak. Když si to přehrajeme, tak to půjde takhle obráceně, zrcadlově. A můžete s tím pracovat i přímo, jakože tam ty texty půjdou takhle. Ze zhora dolů, nahoru. Tak. Samozřejmě, že to můžete dělat i v rámečkách. A nebo i naanimovat. Vyberete si nějaký určitý pump. Nebo jak si, abyste to pochopili, kde pak mám ty náhledy. Aha. No prostě vezmete si tam ten určitý fond. Třeba já si vezmu. Tady. Můžete si to samozřejmě doupravovat, může se vám to roztahovat, snižovat, vlnit, vyjíždět a tak dále a tak dále. Stačí si s tím i pohrát. Tady vlevo, abych nezapomněl, tak tady máte tučnost písma a náklon písma. Jo, můžete vidět. Pak je DPI, to je, jo, to je velikost. Dobrý. A font písma. Tak. Třeba tady. A také záleží na vás, jak si s tím chcete vlastně vůbec vyhrát, co si tam chcete přidat, a tímhle bych se rozloučil, nebo bych se moc zakecal. Takže mějte se hezky, Maser.cz se s váma loučí a těšte se zase, dejme tomu, na takový mini návod. Takže já se omlouvám, já jsem málem zapomněl vám říct tu důležitou věc, kde můžete vložit, jak se vlastně vkládá text do toho, abyste si ho tam mohli prostě vložit. Takže buď Ctrl E, anebo tady nahoře dáte prostě tady to, jo, na písmo. Takže abyste věřili, jsem Mamlas a tím se s váma, doopravdy, ale tím se s váma loučím. To Magic Fast Cut, tento program se vyznačuje rychlou editací, rychlou úpravou efektu,